ten moment, kdy si takhle sedíš v obýváku a najednou slyšíš matku, jak řve na syna, jestli si dělá srandu, že se nechal na hodinu vyhodit. Pak něco probíhá, přijdou sousedi, ptají se, jestli je v pořádku, jestli je všechno v pořádku. Od matky zazní, že všechno. Zatímco syn začne lhát. Nebo nelhát. Politikařit. Říkat polopravdy. Matka zabouchne a začne v úvozovkách vysvětlovat synovi následky toho, co udělal. Mezitím přijde policie. Dítě seberou, protože asi po vysvětlování nejspíš bylo dosti potlučené. A matka si sebere nebo chce sebrat život, protože prostě strach o to, že jí dítě seberou. No, podřízne si hrdlo. Policista to za dveřma slyší, protože lapá, sípe úplně, chrchle krev, tak to slyší okamžitě. To je od něj výborné. Pohotově vysílačkou volá o záchranku, podezření na proříznutí tepen na krku na obou dvou stranách. Byly to velice rychle. Do 5 minut. Přesně řečeno, asi spíš i do 3. Když ji začali dávat dohromady, tak sebou začala cůkat, zmítat. A ne, aby doktor řekl, prostě hýdejte ji na nosítka, stáhněte ji, ať můžu fungovat. Ne. Nechte ji umřít. Ty vole, to není normální. No, ošetřující lékař v ohrožení. Ať zapojí mozek. Jasně. Asi o 5 minut později, kdy tam vtrhnul syn, když prostě odcházeli, asi nejspíš, když tam prostě do bytu vtrhnul syn a viděl jí, začal naříkat, plakat. On ji asi fakt miluje. Tak začali s resuscitací. Je to smutný a ošklivý, že dneska Hippokratova přísaha má asi takovou váhu jako špína zpoza nechtu, sklizená a hozena včera na kompost. Je to smutné. No nic, toto nebyla žádná creepypasta, ale real fakt. Zatím ahoj.